Dnes se nacházíme v bývalých kasárnách ve Vyšném, kde se kácí stromy a areál se připravuje na budoucí výstavbu. Město areál převzalo již v roce 2007, ale mnoho let se zde nic nedělo a areál začal chátrat. V posledních letech předchozí vedení města připravilo projekt na nové využití areálu. Dobrý den, my stojíme v bývalých kasárnách Vyšný, kde vojáci opustili ten prostor před přibližně 18 lety. Za celou dobu se tady dělaly minimální úpravy a v podstatě ten areál celý devastoval. Je to 24 hektarů a my po určité době jsme se rozhodli, že ten areál zpřístupníme a chceme tady vybudovat městskou čtvrť, která by se měla jmenovat Nový dvůr. V současné době dochází k vyčištění celého toho prostoru od náletů, od napadených dřevin, chceme to oživit a současně chceme udělat základ pro budoucí cyklostezku v takovém pásu, kde by měl být budoucí park, který by umožnil vstup z města nebo ten průchod z města na kleť do osady Vyšný. My tady stojíme v prostoru, který byl dříve plný náletových křovin, stromů napadených. Současně by to kácíme. Ten vstup do areálu je v současné době uzavřený, protože se tady objevují nové nezajištěné kanály bez poklopů, je tady nebezpečný pohyb, je tady pohyb techniky a proto do konce února předpokládáme, že ten areál bude uzavřený, než se to celé vyčistí. V první fázi a v letošním roce už bychom rádi začali projektovat bytové domy, které by měly být v této části. Počítáme s tím, že by se i některé budovy z těch vojenských objektů dokázaly upravit na bytové domy. Je to v současné době v řešení a měli jsme tady projektanty, kteří na tom pracují. A bylo by to významný krok ve zvýšení kapacity bytů a ubytování v Českém Krumlově.